přicházeli, tak jste viděli, že tady Ondřej zakracoval ty kořinky, protože když se to vyorá nebo vykope v té ovocné školce, tak se to různě poničí. Jo. Žáci základní školy v Oldřišově si rozšířili znalosti v zahradničení. Pod dozorem profesionála si osvojili základy sázení stromů. Projekt Škola si sadí staré krajové odrůdy je společným projektem základní školy Oldřišov, obecního úřadu, a pomáhají také zahradkáři Oldřišov. Teď natáhneme šňůru. Zasazeny byly různé odrůdy stromů. Posadíme tady 48 stromů, je to 24 slivoní, mezi nimi zejména staré odrůdy, je tady pár krajových odrůd, potom je tady 12 odrůd jabloní, z toho budeme vlastně 3 roubovat na jaře, tam budeme roubovat takové odrůdy, které jsou přímo tady z Lučínska, a 12 odrůd hrušní opět budeme 3 roubovat na jaře přímo tady z Žáky v sadu. Já myslím, že to dětem velice prospívá, protože v současnosti už nejsou moc zvyklé na takovou práci. My jsme tady na vesnické škole, takže řekla bych, že 2/3 dětí ještě doma pracují na zahrádkách, takže vědí, o čem to je, ale ve městech bych řekla, že už prostě k té práci takové to nemají moc velký vztah. Dále tady budeme sadit ještě 2 moruše a 2 myšpule. A žáci si ještě u školy vysadí rakýtníky, zemolezy, a tady ještě budou vlastně další lísky, které jsou tradičními stromy tady v krajině. Pomocnou ruku při této akci nabídli také členové místního svazu zahrádkářů. Žáci si stromy nejen vysázeli, ale budou o ně pečovat také v budoucnu. Šlo nám o to žáky, kteří už v současné době nemají pěstitelskou výchovu, udělat něco, tak aby se naučili, jak zasadit strom, pečovat vlastně o strom ovocný, a vůbec, aby mohli trávit třeba nějakou výuku v ovocném sadu a pozorovat třeba i ve výuce přírodovědy tento sad. Že oni vlastně po celý rok se tady budou učit, teď se učí sadit, na jaře bude stříhání, roubování. Na tenhle ten projekt naváže ještě jeden projekt, který teprve je na papíře, o který vlastně teď čekáme na schválení, a tam budou děti ještě pozorovat, teda provádět další pozorování v rámci přírodopisu, fyziky, chemie, matematiky. V dalších letech počítáme také se zapojením nejenom školy, ale i obce a zahrádkářů, například při řezu, při roubování, ale i zejména při údržbě sadu. Děti si rozšířili nejen své pěstitelské znalosti, ale budování sadu posloužilo i k matematickým úkolům. Děti, dokud tady ještě nic nebylo a bylo to čerstvě posekáno, tak šli s paní učitelkou v rámci hodiny matematiky a vyměřovali vlastně vzdálenosti stromku, vlastně rozvržení celého toho sadu, protože tady v tom musí být nějaký systém, to se nedá sadit, jak jsem byla poučena, tak se to nedá sadit jenom tak halabala. Takže vlastně strávili tady 2 hodiny matematiky rozměřováním. Obec pomáhá také, ať už 2 obecními zaměstnanci, kteří tady dnes pomáhají nabíjet kůly a vůbec organizovat tuto akci, a zahradkářský svaz, který formou lektorů, formou vlastně dohledu odborného, tady pomáhá žákům ty stromy vysadit. Celá akce byla podpořena dotací. Projekt je hrazen z nadace Partnerství. Podařilo se získat na ně peníze v rámci projektu Stromu života, kdy se potom vlastně na konci hlasovalo, takže žáci sami hlasovali, lidi tady z obce hlasovali, pomáhali nám dokonce i lidi z Opavy, z opavského magistrátu. Pokud se sami zajímáte o staré krajové odrůdy, máte možnost se o nich dozvědět více. Pokud by mě někdo zájem o staré krajové odrůdy, ať už tady Lučínska nebo vůbec obecně, tak se může obrátit jak na zahrádkářský svaz, tak i v rámci projektu ovocnářské vzdělávání na Lučínsku přímo na mě a na mého kolegu Ondru Dovalu. Webová stránka je lucinsko-ovoce.eu, anebo případně potom na telefon přímo na nás. Z Oldřišova Markéta Aníková.